Krásný dobrý den, vítám vás u dalšího svého videa. Kdo mě neznáte, jmenuji se Eva Paclíková a jsem koučkou úspěchu a koučkou zákona přitažlivosti. V dnešním videu se budeme zabývat hojností a penězi. Peníze jsou druhým, dá se říct, nejčastějším tématem a nejčastějším problémem, který lidi řeší. Tím prvním bývají vztahy, protože každý chceme být milován, každý chceme mít pěkné harmonické vztahy. Ale každý také chceme peníze, protože v naší společnosti, kde my žijeme, jsou peníze potřeba. Ať už se nám to líbí nebo nelíbí, ať už to považujeme za důležité, za ctnostné nebo ne. Je to prostě fakt. Proto v tomto videu vás provedu prezentací na téma hojnost a peníze. Ukážeme si, co to vlastně hojnost je, co je to bohatství a jaké zásady platí při přitahování si bohatství a hojnosti. Co to znamená vůbec být bohatý a jak můžete být bohatými hned teď, v tomto okamžiku. Hojnost peněz. Kdo by nestál o to mít tolik peněz, kolik jen potřebuje? A nebo kolik prostě zrovna chce? Když se řekne slovo hojnost, tak lidé si často představí peníze. A to je správně. Můžeme mít hojnost peněz. Ale hojnost není jenom o penězích. Nedávno jsem napsala článek o tom, že žijeme ve vesmíru plném hojnosti. A myslela jsem to zcela vážně. Tak to prostě je. I když se to tak možná často nezdá. Hojnost totiž nejsou jenom peníze. My opravdu žijeme ve vesmíru plném hojnosti. Všeho je tu dostatek. Pro nás, pro všechny. A důkazem toho je příroda. Když půjdete někam ven a podíváte se, kolik máme lesů, zeleně, kolik je vody v moři, kolik vzduchu máme, my můžeme volně dýchat vzduch. Když se podíváme do přírody, vidíme, kolik je na světě hojnosti. Hojnost, co to vlastně je? To znamená mít něčeho hodně. Hojnost je opakem nedostatku. A proto často lidé, když hovoří o hojnosti peněz, nebo když se řekne slovo hojnost, tak sarkasticky poznamenají, že podívejte se kolem. Žádná hojnost není. Ale hojnost znamená pouze mít něčeho hodně. A když chceme něčeho mít hodně, chceme mít hojnost, musíme se na to zaměřit. Takže tito lidé často hovoří o nedostatku, ne o hojnosti. Nedostatek je pouze opakem hojnosti, nic jiného. Vždycky si můžete představit, každou věc má vlastně, každá věc má dva konce. Na jednom konci je plus, hojnost této věci, a na druhém konci je mínus, je to nedostatek té věci. A vždycky záleží na nás, na co se zaměříme. Jestli na to plus, na tu hojnost těch peněz, té lásky, nebo na ten zápor, na ten nedostatek těch peněz a té lásky. Že vždycky je to o tom, na co se zaměříme. O tom je vlastně zákon přitažlivosti, který učím. Na co se zaměříš, to roste. Zákon přitažlivosti nerozlišuje, jestli jste žena, muž, jestli jste Ind, Čech, Američan, kolik vám je, ani jestli jste dobrý člověk nebo zlý. Zákon přitažlivosti je zákon, ten existuje pořád, stále. Jedno, jestli ho znáte, snažíte se ho využívat, anebo nevíte ani, o co jde. Naše myšlenky, naše slova, ale především naše pocity mají určitou frekvenci, kterou vysílají do světa. A podle toho si přitahujeme zpátky, protože to, co my vysíláme ven, to si přitahujeme zpátky. Na co myslíte, co cítíte,
Tím pádem, na co se zaměřujete, tak to roste. A vaše myšlenky a především vaše pocity vám vždycky ukážou. Pocity jsou takový navigační systém, který vám ukáže, na co se zaměřujete. To znamená, máte-li v těle nějaké negativní pocity, je jasné, že myslíte negativně a zaměřujete se na nedostatek. Pokud se cítíte dobře, šťastně a všimnete si zároveň svých myšlenek, určitě budou pozitivní. A je to známka, že se zaměřujete na hojnost. A pak je jedno, jestli je to hojnost peněz, lásky, ale zaměřujete se tím správným směrem. Když od rána do večera mluvíte o tom, jak je život těžký, jak vám nikdo nerozumí, jak jenom platíte účty, platíte, platíte a nemáte peníze, pak se váš život prostě nemůže zlepšit. A proč? Právě proto, protože se zaměřujete na to, co nechcete, na to mínus, jak jsme si řekli. Zaměřujete se na opak hojnosti, tedy na ten nedostatek. Co je to vlastně bohatství? Bohatství je o tom mít hojnost. Hojnost toho, po čem my toužíme. Mít volnost, cítit se dobře. Bohatý člověk je člověk, který je vnitřně šťastný, je svobodný, volný. Není to jenom o dostatku peněz, ale o dostatku harmonických vztahů, dostatku zdraví, životního naplnění. Člověk, který má hromadu peněz, ale nedělá to, co miluje, necítí životní naplnění, nemá dobré vztahy, takový člověk prostě není bohatý. Bohatý člověk naopak dělá to, co miluje. A proto, když tvrdím, že bohatý je každý z vás, pak to tak je. Protože záleží na vás, na co se zaměříte. To bohatství je ve vás. K dispozici máme neomezeně takzvaných volných statků, jako je třeba vzduch. Bohatství není nic jiného než stav mysli. Nezáleží vůbec na tom, jak žijete, nebo spíš na vašich vnějších okolnostech. Záleží na tom, co je uvnitř, uvnitř vás. Spousta peněz neznamená, že budete bohatý, bohatí a tím pádem šťastní. Ale všichni bohatí lidé mají něco společného. A to je myšlení. A jak tedy být bohatý už teďka? V tuto danou chvíli. Důležitější než mít v bance miliony je to, jak se cítíte. Jak se tedy můžete hned teď cítit bohatí? Zamyslete se nad tím, co dělají bohatí lidé. A často se sami sebe ptejte, jak se cítíte jako vy bohatý člověk, co dělá, jak se chová, kam chodí. Předně, když se nad tím zamyslíte, každý bohatý člověk ví, co je to sebeláska. Protože sebeláska je základ všeho. Mít se rád a přijímat se takový, jaký jsem, to je velmi důležité. Protože od toho se pak odvíjí spousta dalších věcí. To, jak se chováte k ostatním, to, jak se staráte o své tělo. Bohatý člověk si je vědomý toho, na co myslí a jak se cítí, všímá si svých pocitů. A tím si všímá i svých myšlenek. Protože, jak jsem říkala, pocity jsou navigační systém pro nás. A vědomě pak negativní myšlenky můžete měnit na pozitivní. Ale pokud jste nastaveni na autopilota a procházíte životem každým dnem, aniž byste si všímali toho, jak se cítíte a tím pádem jak myslíte, pak nemůžete vědomě přeměňovat negativní myšlenky na pozitivní samozřejmě. Jak být bohatý už v přítomném okamžiku v tuto chvíli? Starejte se o svoji mysl. Jinými slovy o svoji duši, podvědomí, někdo tomu říká vyšší já, ale nejenom o svoji mysl, ale i o svoje fyzické tělo. Jo, někdy se stává, že lidi buď se starají o svoji mysl, hodně čtou, vzdělávají se, ale opomíjejí
to tělo, anebo to bývá naopak. Jak se staráte o svoje tělo? Bohatí lidé dávají tělu pohyb a zdravou stravu. Jak se staráte o svoji duši, o svoji mysl? Bohatí lidé málo kdy sledují zprávy, ale určitě netráví celý den tím, aby sledovali zprávy a určitě je nesledují před spaním, protože vědí, že to, na co myslí před spaním, to se vkládá do jejich podvědomí a naše podvědomí odráží pak vlastně, nebo náš život odráží to, co se děje v našem podvědomí. Hodně čtou bohatí lidé, vzdělávají se neustále, rozšiřují své znalosti. Bohatí lidé hledají řešení, ale chudí lidé hledají viníka. Chudí lidé se zaměřují na problém, bohatí lidé se zaměřují na řešení problému. V tom je velký rozdíl. V roce 2014, což už je dneska, je to vlastně skoro přesně 2 roky, byl to květen, tuším, jsem byla v Londýně na 3denním úžasném nabitém semináři T. Harv Eker, který mi ukázal hodně chyb, které jsem v oblasti financí dělala. A on říká, že váš příjem poroste jenom tak, jak porostete vy sami. Nemůžete tedy očekávat, že na vás peníze spadnou odněkud z nebe, aniž byste cokoliv dělali jinak. Aniž byste opustili svoji komfortní zónu a šli do akce. To prostě nejde. Peníze jsou energie. A energie se musí hýbat. Energie se nedá zničit. Energie prostě je a existuje. Ale my ji můžeme měnit na jinou energii a v případě peněz ji můžeme směnit. Ale základem je opustit tu komfortní zónu vašeho domova, toho, na co jste zvyklí, a jít do světa, začít měnit ty své návyky. Jak se říká, people are creatures of habits. Lidé jsou tvorové, kteří mají rádi to, na co jsou zvyklí. A proto zůstávají často v té zóně komfortní, neboli dělají stále ty samé věci, ale pak očekávají, že budou dosahovat najednou úplně jiných výsledků. To prostě nejde. Nemůžete dělat pořád to samé, mít stejné zvyky a očekávat, že se něco změní, jen tak z ničeho nic. Aby vaše mysl, vaše podvědomá mysl, začala myslet jinak, přijala tu změnu, navykla si na nějaké nové návyky, pak je potřeba aspoň 40 dní. Já jsem vždycky říkala 21 dní a nejlépe 3x 21 dní. Ale je dokázáno, že je potřeba 40 dní, aby došlo opravdu ke změně a naše mysl přijala nový zvyk. Velký vliv má vaše prostředí. Nejenom na vaši finanční hojnost, ale samozřejmě i na vaše vztahy, na to, jak myslíte. V jaké jste společnosti? Dobré nebo špatné? Věděli jste, že váš příjem je průměrem příjmu 5 lidí, kterými jste obklopeni, s kterými se nejvíce stýkáte, bavíte, řešíte své problémy? Co byste dělali, kdybyste se chtěli naučit hrát na nějaký nový nástroj? Šli byste za někým, kdo umí hrát na tento určitý hudební nástroj? Stejně tak, když chcete být bohatí, finančně bohatí, protože my jsme si řekli, že bohatství není pouze o financích a penězích, pak se musíte obklopit lidmi, kteří vědí, jak peníze vydělat. Když se chcete naučit péct housky, asi se nebudete obklopovat zahradníky. Proč jsou bohatí lidé stále bohatší a chudí stále chudnou? Je to o tom zaměření se, jak jsme říkali. Na co se zaměříš, to roste. To znamená, ty bohatí lidé, zaprvé, jak jsem říkala, nesledují celý den zprávy, nečtou bulvár, nekritizují lidi kolem, ale snaží se vzdělávat, takže tím rostou zevnitř a tím roste i jejich bohatství.
ale oni se víc a víc zaměřují na to bohatství a proto se zdá, že oni bohatnou. Ano, oni bohatnou, že svůj záměr dávají na to bohatství. Když to chudí lidé stále chudnou, protože neustále se zaměřují na ten nedostatek, na to, že nemají ty peníze a že ti bohatí to rozkradli. Jo, vysílají tu negativní energii, ale očekávají pozitivní energii zpátky. To nejde. Proto moje rada pro vás je, obklopujte se vždycky těmi lidmi, kterým byste se rádi v budoucnu podobali, od kterých se tím pádem můžete učit. Peníze jsou prostředkem směny. Protože jsou energií, směňujeme tedy za jiné statky nebo služby, které jsou také energií. Čím více vydáte energie, ať už do své práce, podnikání, tím více energie, tedy v podobě peněz, se vám většinou vrátí zpátky. Já ale ze zkušenosti vím, že fyzická energie mnohdy nestačí, nebo jinak by se dalo říci, můžete pracovat od rána do večera a vynakládat spoustu svojí fyzické energie, být vyčerpaní, unavení a výsledky mohou být opravdu mizivé. Když ale nejprve vynaložíte energii mentální, tedy například tak, jak to učím své klienty během skupinového coachingu Kristy Wittman, který abych vám tímto ráda představila, je to nový skupinový coaching Principy hojnosti, tak nejenom, že se vám objeví jasná cesta, kudy jít a kam svoji fyzickou energii vynaložit, ale ta cesta je pak mnohem snazší a zábavnější, než když tuto vnitřní energetickou práci úplně vynecháte. Kristy před lety zkusila takový experiment, který nám vyprávěla, nebo nám jej vyprávěla zprostředkovaně její koučka Rachel. Kristy, když pracovala ještě jako obchodní zástupce a když se naučila pracovat s energií mentální díky meditacím, které právě učím díky tomuto programu, nejprve nějakou dobu pouze pracovala fyzicky v našem reálném světě a tento experiment dopadl dost špatně. Prodala jen velmi málo a její šéf zrovna nebyl úplně nadšený. Ale pak vyzkoušela kombinaci té vnitřní práce společně s tou vnější fyzickou prací. Tedy vynaložení mentální energie a zároveň právě té fyzické energie, to jít do akce, jak tomu říkáme. A ten výsledek byl strhující. Prodeje vylétly do závratných výšek a na Kristy čekalo samozřejmě povýšení. Nicméně to Kristy nestačilo a ona experimentovala ještě dál. A rozhodla se vyzkoušet, co kdybych pracovala jenom mentálně a zapomněla úplně na nějakou akci. Fungovalo by to stejně? A výsledek, možná vás to překvapí, ale zřejmě ne, výsledek spadl opět k bodu nula a Kristy tak na vlastní kůži pochopila, že prostě bez té akce to nejde. Pokud chcete být v životě úspěšní a dosahovat finanční hojnosti a úspěchu, pak je zapotřebí zapojit nejenom to fyzické úsilí, tedy jet ke klientovi fyzicky, prezentovat produkty společnosti, vytvářet třeba webové stránky a všechno s tím spojené, tak jak to známe, ale je potřeba zapojit i tu vnitřní práci, spojení se svým zdrojem uvnitř. Ale naopak, zase když vypustíme tu fyzickou práci neboli tu akci a budeme pouze meditovat od rána do večera, tak to samozřejmě nám ty výsledky také nepřinese. Takže v tomto novém coachingovém programu se naučíte spoustu nových dovedností, ale především se spojíte se svým zdrojem, se svým zdrojem uvnitř vás. Dozvíte se o experimentu, který provedla NASA a který vám otevře oči, co se týká návyků, změny přesvědčení. Dozvíte se, jestli máte podvědomě nějaký odpor k bohatství a jestli jste vůbec nastavení na ten úspěch. Uvolníte veškeré překážky, které by vám bránily zažívat hojnosti. Předně se ovšem napojíte na zdroj peněz.
protože zdroj peněz je uvnitř vás, nejsou to vaši klienti. Zdrojem hojnosti peněz není váš zaměstnavatel, ten zdroj je u vás. Zjistíte, že peníze jsou důsledek, nikoli příčina. Naučíte se, že peníze, vztahy a úspěch jsou pouze těmi vnějšími atributy, vnějšími symboly vnitřního zdroje. Ten zdroj, jak jsme si říkali, je u vás nebo uvnitř vás. A naučíte se tedy, jak přestat hledat hojnost u těch lidí okolo, jak přestat hledat hojnost u zaměstnavatele, ale nejdříve se napojit na svůj vnitřní hojnost, na svůj vnitřní zdroj. Protože pak k vám ty peníze, ta hojnost, začnou přicházet téměř automaticky. Ale jak jsme si říkali, samozřejmě ta akce, ta nutná je, ta fyzická akce, ale je to mnohem jednodušší po té vnitřní práci. Co vás odděluje od hojnosti peněz? Není to ani ekonomika, ve které se náš nebo jakýkoliv jiný stát nachází. Není to váš zaměstnavatel. Není to nikdo jiný vně vás. Se to pouze jenom vy. Od hojnosti peněz vás odděluje vaše podvědomí a všechna limitující přesvědčení, která jste za celý život nazbírali. Většinu limitujících přesvědčení získáváme během dětství, ale samozřejmě pak si je utvrzujeme během našeho života. To, čemu věříte, když se díváte na zprávy. Odděluje vás taká od hojnosti váš strach, vaše pocity méněcenosti, že to nedokážete, nejste dost dobří. Ale odděluje vás také závist k lidem, kteří peníze mají. Odděluje vás kritika lidí, kteří jsou úspěšní anebo se snaží být úspěšní, jdou si za svými cíly. Vždycky se snažte přemýšlet ve stylu přej a bude ti dáno. Protože jenom tak si můžete začít přitahovat to, co chcete. Závěrem bych vám ráda řekla, obklopte se lidmi, kteří přemýšlejí podobně nebo stejně jako vy. Vyhledávejte společnost pozitivních lidí. Lidí, kteří dosáhli toho, čeho chcete vy dosáhnout ve svém životě. Učte se od nich. Změňte svá negativní přesvědčení. Zapomeňte na kritiku a závist. Nahraďte je láskou, vděčností. Když je někdo úspěšný, přejte mu ten úspěch a představte si, jako by jste přáli sami sobě, protože tak to je. Všímejte si toho, co v životě už máte a za co můžete být vděční už dnes, v tuto chvíli. To, co nechcete, ignorujte. A svoji pozornost zaměřte na ten opak, to znamená na to, co chcete. Nezapomeňte se zamilovat do sebe a do svého života. Protože život máme jenom jeden a je relativně krátký. Takže je škoda utápět se v pocitech méněcenosti a nejít si za svými sny. Užívejte si každý den, jako by to byl den poslední, protože nikdy nevíte, jestli to náhodou není váš poslední den. A pokud chcete zažívat v životě hojnost a bohatství ve smyslu peněz, studujte bohaté lidi. A denně si představujte, jaké by to bylo, kdybyste již měli to, po čem toužíte. A nemusí to být jenom peníze. Pokud chcete urychlit svoji změnu, zažívat hojnost a přidat se k nám do skupinového coachingu, pak si můžete podívat na mé stránky lawofattraction.cz, principy hojnosti, a přidat se k nám. Tímto bych vám ráda poděkovala za vaši pozornost, kterou jste mi věnovali v těchto pár minutách. A věřím, že od této chvíle se začnete zaměřovat na to, co chcete ve svém životě zažívat, na hojnost peněz, lásky, štěstí, a začnete ignorovat to, co ve svém životě nechcete, protože už víte, že to, na co se zaměříte, to roste.
A pokud se k nám připojíte do programu Principy hojnosti, pak se již brzy budeme slyšet každý týden. Přeji vám krásný den.